když už jsme byli u sponzorů tohoto klubu, vidím tady pana generálního ředitele firmy H Rekultivace, která taky samozřejmě přispívá na činnost plaveckého klubu Slavoj Bruntál, pana Marcela Holečka, já ho tímto vítám. Tady jsou, přímo před vama. První rozplavba je v cíli. A ve druhé rozplavbě se nám představí na jedničce Krasovský Michal z Rivopole. Je tam ten plavec? Krasovský Michal na jedničce z Opole, výborně. Na dvojce Michal Nepožitek z domácího plaveckého klubu. Na trojce Machala Matyáš z Ostravy. Na čtverce Koščelák Jacek z Rivopole. Na pětce Štěpán Bubík z Jeseníku a na šestce Veselý Matěj z Ostravy. A máme tedy tady jednu ztrátu, možná nález. Postrádáme jedno žluté tričko s nápisem KPS Opava, které bylo možná, věřím tomu, že omylem přibráno z dráhy číslo 3 u dívčí kategorie. Takže prosíme poctivého nálezce žlutého trička s nápisem KPS Opava, aby toto odevzdal u stolku rozhodčích. My už se postaráme o to, aby se dostalo do ruk majitelky. Po 50 metrech na čtverce vede Jacek Košel ze Zrivou pole. Když už jsme u toho pole, Opole je partnerským městem Bruntálu, stejně jako další město, které zde soutěží. Vidím, Zoje, tričko je na světě. Takže děkujeme, tričko je na světě. Výborně. Já dopovím myšlenku, druhým partnerským městem Bruntálu je Štúrovo. Má rozvinuté styky. Především na plaveckém poli, aspoň teda co já vím. Plavce máme v cíli, takže zvítězil Jacek Koštělák z Opole. A následuje třetí rozplavba, předposlední této věkové kategorii, takže na jedničce Roman Mateuš z Driv Opole, na dvojce Schindler Michal, rovněž Driv Opole, na trojce domácí Roman Procházka, na čtverce Halama Tomáš, tělovýchovná jednota Šumperk, na pětce Richard Švéda, tělovýchovná jednota Krnov, a na šestce Káňa Matěj ze Šumperka. Thank you.
Tak první rozplavba se nám blíží do své první poloviny závodu. První obracel na jedničce Roman Mateuš z Opole, ale na dvojce a na trojce Michal Šiner a domácí Roman Procházka jsou mu těsně v patách. Poslední 25. Vypadá to, že Michal Šindler z Opole se rozhodl prostě tuto rozplavbu vyhrát a nedát nikomu šanci, ono to tak vypadá. Druhý bude zřejmě Roman Procházka, ale to ještě není jasné. Nakonec nebylo, takže Michal Šindler 1.24.97 neoficiálně. Takže předpokládám zlepšení. Vidím úsměvy na tvářích trenérů, takže jak jsem už dneska jednou říkal, bruntalské vody jsou ze sakramentsky rychle. Nebo že by to bylo ze strachu před zubatou žábou. Ne, žáby v bazéně nemáme. Nejrychlejší rozplavba. Na jedničce Honza Černý z Opavy. Na dvojce Tomáš Širocký, Slavia Havířov. Na trojce Matěj Švíř, Lokomotiva Česká Třebová. Na čtvrtce Osadník Jakub, tělovýchovná jednota Krnov. Na pětce Jan Baslar ze Šumperka. A na šestce David Kruk z Krnova. Pomocnému starterovi volám žačky kategorie C, přihlášené na 100 metrů znak. Úseku Třebovský Matěj Švíř. Ten dává všem najevo, že znak je oblíbenou disciplínou. Vyhlášený čas 1.19.9. Výsledný čas neoficiální 1.18.01. Dvanáctá disciplína, 100 metrů znak, žačky kategorie C. To znamená žačky narozené v letech 2000 až 2001, 10 a 11 leté. V první rozplavbě dráha číslo 1 bude volná, na dvojce Zaviša Marta z Ryb Opole, na trojce Dobešová Simona, tělovýchovná jednota Krnov a na čtverce domácí Julča Tydlačková, pětka a šestka jsou volné.